Zdravíme všechny diváky internetové televize Cesty k sobě a jsem rád, že vás mohu opět přivítat při besedě s panem doktorem Hrušovským, která u vás měla velkou odezvu. A chtěl bych říct, že i my bychom chtěli reagovat na vaše podněty. A pokud byste měli nějaké otázky, dotazy na pana doktora, můžete je mailovat na mail internetových stránek Cesty k sobě, podpora@cestykksobě. A teď už vítám tady pana doktora Hrušovského. Dobrý den, dobrý večer. Podle toho, kdy se na nás díváte. Ano. A já bych začal úplně od konce. Nás oba spojuje mistr Sanat Kumara. Oba ho máme rádi. A já bych se pana doktora zeptal, jakou roli hrají Kumarové a mistr Sanat Kumara v životě lidstva tady na Zemi. No tak, mistře, vy jste teda vytáhnul kalibr. Jednu jedinou roli. Vyhnat antikrista z planety Země. To je jeho jediná role, proč tady je. Lidi mají zafixovaného ďábla, satana. Co si mají vybavit pod pojmem antikrist? Tak a teď to musíme uvést na pravou míru, abychom neduchařili. A v principu se jedná o celistvost člověka jako takového. A lidé dneska v té podobě, jaké na Zemi existují, nevědí, že by měli být jedineční a celiství a přitom jsou úplně roztříštění. A důvodem k tomuto roztříštění, ať jejich vědomí nebo těla, je právě jistá energie, kterou já nazývám antikrist. Oni totiž byli rozporcováni na určité části nebo kompartmenty a jedna těch část, kterou dobře znají, je jedník neboli člověk z masa a kostí. Ale to je jenom jedna třetina té existence člověka jako takové a ta jedna třetina je tu právě díky tomu, že ty dvě třetiny byly ukradeny. Doslova do písmene ukradeny a to jistou entitou, jejíž krycí jméno je Antikrist. Já nebudu říkat její skutečné jméno. A tato entita způsobila jistý zásah do lidského rodu, do rodu lidí, do všech jedinců, tím způsobem, že lidem implantovala svoji vlastní energii. A energie této bytosti je ve všech lidech. A tímto zásahem se ovšem stalo, že se lidé jakoby rozporcovali na ty tři kompartmenty, na jedníka, dvojníka, trojníka. Místo toho, aby byly trojjediné bytosti, tak jsou jednojediné bytosti. To určitě je zajímavé, nicméně asi bych řekl dost těžko pochopitelné, protože člověk si řekne, no, já jsem přeci celek, já jsem tělo, duše a duch, čili já jsem trojjediný. Tak teda nejsem jenom jedník. Co je to ten dvojník, trojník, kde jsou? Ano, kdybyste byl trojjediný, tak máte sílu. A ta síla vás předurčuje k nesmrtelnosti a k dokonalosti. A to je mistrovská záležitost. Proto jsou tady Kumarové a Sanat Kumara, aby pomohli lidem navrátit tu sílu, kterou jim v podstatě ta bytost jménem Antikrist ukradla, aby je navrátila k dokonalosti a nesmrtelnosti. A protože lidé mají vymezený čas tady na té zemi a odcházejí buď žehem nebo pohřbem, tak je vidět, že tu dokonalost a nesmrtelnost nemají. Oni se dokonce ani nepídí po této skutečnosti. Oni na ní dávno zapomněli. A mně se to osobně ta nelíbí, protože to opakujeme neustále dokola, reinkarnační kolečka. Přičemž je to velmi podivné, protože ani nevíme, odkud jdeme, ani nevíme, co jsme dělali, jenom se horko těžko dopátráváme vlastních inkarnací a to ještě těch negativních skutečností v těch inkarnacích, ale vůbec nemáme přehled o těch pozitivních skutečnostech, ani o to pozitivního, kde jsme přišli. My totiž máme, nebo nám chybí
nějaká hlubinná paměť, která je v nás, čili nějaká energie, která chybí. Já tu energii, bych řekl, dokonalosti nazývám energetickým dvojníkem v nás, ale to není jenom hlubinná paměť, která všechno ví a doslova do písmene všechno dokáže, protože dokonala. To je i toto hlubinné vědomí, ale i hlubinné tělo. Energetický dvojník je naše součást, která je mimo nás, ale je zároveň vědomá i tělesná. Když se na to podívám z toho historického hlediska a z tohoto pohledu, tak vlastně člověk zjišťuje, že nám tady po celá staletí bylo neustále vnucováno, že jedině utrpením, chudobou, askezí se člověk zavděčí Bohu. Čili to nebylo vlastně prvoplánově v úloze lidí. To jim bylo takhle implantováno. Ano, přesně, takhle by jim byla implantovaná mysl. A jestliže si to je vlastně křesťanská nauka, která tím to schématem drží lidi v porobě, že ona je učí k pokoře skrze bolest, bídu a utrpení. Ale kde je tady láska, krása, harmonie, úcta a tak dále? To se tady vůbec nevyskytuje. A to je právě tím, že ta byla implantace skrze mysl. Já jsem to hodně studoval, protože vnímám člověka od začátku svých studií a hledám jeho skutečné celostní vyjádření, tak jsem zjistil k tomu, že ta energie, která ho oživuje v principu a která určuje jeho směr chování, jednání a konání, vůbec není jeho. Celý lidský rod má implantovanou kundalini šakty, to je energie, o které si každý myslí, že je jedinečná, ale ona vůbec jedinečná není, je kolektivní. A přitom všichni lidé mají tuto kolektivní energii vyjádřenou ve vlastním těle, aniž by věděli, že ta kolektivní energie patří jedné jediné, v podstatě cizí bytosti. To je antikrist. Antikrist totiž řídí lidstvo a to je důležité si uvědomit, možná, že to řeknu poprvé vůbec veřejně, skrze kundalini šakty, která běží v páteři každého člověka. A tato energie generuje sílu, jen se nazývá strach. A přičemž ta strach tvoří a vytváří mysl. A tou se řídí člověk v dnešní době, vlastně lidstvo na celém světě. Všichni tonou v bažinách mysli, čili v energii, která vůbec není jejich, která se generuje z nějaké cizorodé síly kundalini šakty a přitom oni postrádají svoji vlastní jedinečnost a svoji vlastní celistvost. Ale tu měli kdysi dřív, jak dobře říkáte, jenomže ona v nich je jenom vyjádřena malinkou kvalitou, tudíž tou kvalitou, která dlí v srdci a která udává rytmu samotnému srdci a umožňuje, aby alespoň na 50, 80, 120 let tyto jedinci, mluvím o celém lidském rodu, uchopili skutečně svobodně svoji dokonalost a nesmrtelnost. Ale tato síla je zatím malá. Můžeme ale o ní povyprávět víc, majstro? Můžeme, ale rád bych ještě zdůraznil tady na kameru. Nikdo po lidech, stvořitel už vůbec nechce, aby trpěli, aby žili v chudobě, aby žili ve strachu. To chce úplně někdo jiný. Takže nesvádějme to na ty nahoře. Nikdo to z těch nahoře po nás nechce. Ne, my jsme v tom, všichni lidé jsou v tom nevině. Ale jestliže chtějí přivést sami sebe k nějakému plnohodnotnému vyjádření, musí se zbavit mysli. A mysl jako taková je generována z té energie kundalini šakty díky strachu a je to v podstatě karmická látka. O tom se málo ví, nebo všichni si to pletou. Oni si myslí, že karma je něco, co si způsobil člověk sám, ale to je veliký omyl. Z tohoto postulátu, že si to způsobil každý sám, bychom mohli predikovat, že si to může každý sám odčinit, ale to je úplně nesmyslné, protože karma vám byla implantována a vůbec jste si ji nespůsobili. Ona vám byla vnucena v podobě mysli a tudíž, když ji máte, nemůžete ji odčinit. Leda, že byste zrušili celou kundalini šakty a místo ní stvořili něco jiného, a teď říkám stvořili, něco jiného, co stvořit můžete,
A tak se vymanili z toho sevření, z toho starého systému, v němž lidský rod uvíznul. To vytěsnění nebo odfiltrování té kundalini šakty je určitě velmi složitý proces a myslím, že právě Kumarové v tom hrají klíčovou roli. Velmi správně. Odfiltrování nebo odstranění energie kundalini šakty není možné, aniž byste ji něčím nahradili, protože v tu chvíli vypadne vlastně hnací motor člověka jako takového. Ale tady existuje ještě jedna síla, jenž je síla samotného ducha, ale toho ducha, jenž je skutečný jedinečný, jenž je, jak říkám, jedinečný celiství, čili ducha v Kristu. A to je alfa omega, jak říkal mistr Ježíš. Já jsem světlo světa, ano, protože to je duch, který je v Kristu, to je skutečné světlo, a to je duch, duše a tělo. Ale pak tu máme v opozici něco, co je v antikristu, to není ani alfa a omega, to je kundalini šakty, strach, který generuje její mysl, čili karmickou látku našeho těla, která se dostává do těla, duše a dokonce zahaluje ducha. A zahaluje to ducha tím, že vytváří božskou matrici. A to je velice nevýhodná situace pro člověka, protože jeho skutečné jádro, z ducha jádro v Kristu, je obaleno něčím, co je antiduch, čili koncentrovanou myslí, jež se nazývá božská matrice. Ten vzor, kterým jde odfiltrovat nebo transformovat, vytěsnit tu kundalini šakty, ten ukrývají Kumarové, že? Ten ukrývají Kumarové ve svém zření a v poznání. A my ho máme všichni v sobě, jenomže ho nemáme probuzený. A skutečný duch, který je v Kristu, skutečné světlo, existuje v takzvaném abstraktním jádru člověka, čili v jeho trojjediném srdci. Toto abstraktní jádro má tento tvořivý potenciál. To je tvůrčí potenciál. Kolem tohoto abstraktního jádra s tvůrčím potenciálem je ta božská matrice, stvořená myslí. A všichni lidé existují z toho náhradního, v podstatě duchovního jádra, čili z té skořápky, ale to není originál, to není skořápka, ta božská matrice, která by byla schopna tvořivě konat. Ona pouze separuje, projektuje a reflektuje. A s tím vychází celé lidstvo. Pokud tuto skořápku rozbijete, tak můžete uvolnit tvůrčí potenciál, takzvanou tvořivou sílu, já ji říkám Amrita Ambrosia, to je síla zdroje, zdrojová síla, zdrojová Amrita Ambrosia, která když vstoupí do těla, čili když se vyleje skutečně Duch Svatý, tak se vám dostane do fyzického těla a plně je schopna nahradit tu kundalini šakty, který vám implantoval antikrist v podobě té mysli a v podobě karmické látky. Kdybych se vrátil k tomu, vlastně většina lidí zná křesťanství a ví, že teda mistr Ježíš říkal, že teda přijde znovu Kristus, tak vlastně ten druhý příchod Krista znamená, že ti lidé dosáhnou vědomí Krista a to bude tohleto stádium? Ano, přesně, dosáhnou vědomí Krista skrze své abstraktní duchové jádro, které skonkretizují. A tato konkretizace abstraktního duchovního jádra znamená vylití zdrojové Amrity Ambrosie do fyzického těla. A to je nádherná, úžasná věc, protože to vás přivádí k mistrovství. A Kumarové jsou tady proto, není jich mnoho, bylo jich 9, v podstatě asi 3000, teď jich asi 1000 na zemi. Jsou to právě proto, aby přivedli lidi k tomuto poznání, k tomuto sebezření, vylití této zdrojové Amrity Ambrosie do fyzického těla a tím vypuzení kundalini šakty, která nepatří, ale patří antikristu. To je, bych řekl, převrat v takovém duchovním nazírání na vývoj lidského rodu.
A je nesmírně důležité, já potom ještě vysvětlím, proč. Dobře, ale teď se na nás dívá divák, který musí zítra do práce, má tam nepříjemného šéfa, vidělek je, že žije od výplaty k výplatě a hledá viníka. A teď nás poslouchá, řekne si, tak za to může ten antikrist, nebo co já mám pro to udělat, abych se toho zbavil, abych se zbavil té mysli, toho strachu. Mám meditovat, nebo mám volat kumary, nebo co mám dělat? Ano, tak musíme to z této, bych řekl, polohy teoretické, musíme to uvést do praxe, do praktické polohy. Mysl je toxická a velmi nebezpečná látka. Je to karmická látka, kterou si člověk nestvořil, jakoby ji nemohl odstranit, když ji neudělal. Nestvořil a přitom je příčinou všeho. Je to v podstatě umělé světlo. Umělé v tom smyslu, že není identické, že brání lidem v tom, aby oni vnímali svoje vlastní esence, svoje vlastní vibrace a místo toho vnímají vibrace, bych řekl, jiných lidí. Tato mysl, karmická látka, totiž je velice těkavá. Ona není jedinečná a není celistvá. A protože je vnucená právě necelistvou a nejedinečnou bytostí, čili antikristem, to je otázka dlouhé vyprávění, ale jak to, že není jedinečná, není celistvá, tak těká. A my neustále máme její umělé světlo, čili pocity a myšlenky v sobě, a oni jak těkají, tak z nás vystřelují, neustále vystřelují. Takže tento neklid mysli se snažíme zastavit. Jsou pro tyto tendence přijaté nauky východní, jogíni se snaží meditace a kontemplací zastavit mysl, anebo techniky západní, jako šamanské, kdy se šamani různou rekapitulací a jistými technikami skrze hledání vůle snaží zastavit mysl. Dobře, jsou to techniky pomocné, ale nikdy ji mysl nezastavíte. Mistr Sri Ramana Maharishi zastavil tuto mysl na 16 nebo 17 let a stejně se mu potom probudila. Takže tady nemáme jiné východisko, než se uvědomit v této pravdě, že myšlenky a emoce jsou stavebními kameny mysli, která je karmickou látkou antikrista, ne naší, a hledat alternativu za tyto myšlenky a pocity. A tak se dostáváte k pocitům, myšlenky a emoce, a tak se dostáváte k pocitům, ale k pocitům srdce, právě k tomu místu v těle, které je trojediné, kde sídlí právě zdrojová síla, zdrojová amrita ambrosia. Ta síla, která vám přináší pouze ušlechtilé energie. Můžete tomu říkat ušlechtilé pocity, protože ušlechtilá energie ve smyslu pocitu jde do těla. A tady jsme u té praktické odpovědi, když narazíme na divného nebo šéfa, který je ve službách té nezralé nebo zdegenerované bytosti antikrista, nesmíme používat mysl, pocity, myšlenky a emoce, ale musíme se soustředit na tělo, vyslyšet své tělo, vyslyšet zdrojové místo, kde máme uschovanou amritu ambrozii, čili svoji tvůrčí tvořivou sílu, chvíli počkat a soustředit se na ní a ona nám sama řekne. Ale to mnoho lidí nedělá, protože reaguje na první moment. No proč reaguje na první moment? Protože mají v sobě mysl, která je těkavá a která je k tomu nutí. Skrze strach samozřejmě. A ten strach je oboustranný. Ale teď už víte, že strach, odkud vane a odkud plyne ten strach. A opakem strachu je ten spojovací článek, který nám chybí ke svobodě. A to je ta opravdová láska. Čili zase bych se obrátil na Bibli. Na tu se orientovat. Obrátil bych se na Bibli, kterou lidi znají, že tam vlastně ten Ježíš, a mnoho lidí ho má za to, za slabocha, vlastně když tě někdo udeří na pravou tvář, na stavmu levou, vlastně to je to řešení té ambrozie, té lásky, že vlastně já ne. Jediná obrana před zlem je dobro, je láska, že jo? Čili já pokud bych zareagoval zlem na zlo, tak to zlo začne oscilovat. Tím, že já na zlo reaguji tou
láskou, tady tím, že vyhnu se té mysli a tomu egu a tomu všemu, tak vlastně to je cesta. Mistře, říkáte to velice dobře, je to cesta, ale to neznamená, že když přijde nějaký, bych řekl, člověk se špatnou vůli nebo se zlým úmyslem a chce vás napadnout, že vy, když zareagujete láskou, že to neschytáte. Vy to můžete schytat třikrát z jednoho prostého důvodu, že vaše vlastní, nebo budeme mluvit o lidech, jejich vlastní amrita ambrosia, ta síla, která jde z abstraktního jádra a chce se konkretizovat, je uzavřela v té skořápce, které já říkám božská matrice. Čili to je koncentrovaná mysl, která udělala sama ze sebe skořápku kolem toho duchovního abstraktního jádra. Takže člověk, i kdyby chtěl, tak nemá k té síle přístup a ta síla ho neochrání. Jestliže chcete takto jednat, tak musíte rozbít skořápku duchovního jádra, neboli tu božskou matrici a musíte ji rozbít na padrň. Jenomže celý svět vám ji bude pěstovat. Náboženství východu, náboženství západu, budou vám pěstovat jogini anebo šamani. Z jednoho prostého důvodu, protože nezlikvidovali sami v sobě kundalini šakty. Jinými slovy, vlastně člověk, který už má tohleto vyřešené, tady ty energie, tak tomu se ani nemůže stát, že mu někdo tu facku dá. Teď to říkáte dobře, to je jeden druh bojového umění, nevím, jak se jmenuje, že v podstatě bojete tím, že přivedete to útočníka k tomu, aby vůbec nereagoval agresivně. Jo? A to ale dělá u těch mistrů bojového umění, u těch jedinců, právě ta zdrojová síla, která může pronikat, protože kolem ní už není ta skořápka, není ta božská matrice. Jo? Božská matrice, to je vlastně obraz antikrista samého. Možíš, když viděl ten bahořící keř, nebo já nevím, jestli viděl toho Boha před sebou, on viděl vlastně antikrista, čili vlastní božskou matrici. Jo? A to jsou teď informace, které asi mnohé překvapí. Kdybyste viděli někdy obraz Boha, nebo, tak je to božská matrice, čili je to podobizna, personifikovaná podobizna božské matrice ve vás samých, kterou vám implantoval antikrist. Rozbít, rozsekat, rozstříštit, to je nejlepší řešení. Vytáhnout kód 45, to je nejlepší. Raže 45, překladu. Vlastně. Takže zase se vrátím k tomu mému divákovi, kterého slovujeme, a on se podívá do časopisu, do inzerátu, na internet a vidí kurzy, kde mu tu kundalini zvedají a stahují a zvedají a stahují a mají tam karmy a tohle čištění a mazání karmy. Tak jako kdybyste antikrista drbal někde a víte kde. No, ale prostě nikde nenajdou tady tuhle tu cestu, že jo. Kdo to, existuje nějaká literatura, existují nějací mistři, kteří tohle učení s tímhle přicházejí. Majstro, tohle to říkáte nádherně, ale to není žádné učení. To jsou energetická fakta, která se teď otevřela jako dar lidskému rodu, aby se lidská rasa uvědomila a zjistila, kdo vlastně člověk je. A tady vidíme, že všichni lidé, jak jsme tady, jsou vazalové nějaké entity, která kdysi byla mistrem. Podotýkám, antikrist byl kdysi samotným mistrem. On je dneska v degenerativní podobě, naprosto neschopný, který překročil meze, bych řekl, nějakého porozumění a harmonie a vede k degeneraci celé lidstvo. Takže my všichni jsme jaksi obětí. A pokud nezrušíme tuto kundalini šakty v sobě a nenahradíme ji zdrojovou amritou ambrozií, čili tvořivou silou, tak nemáme šanci se z tohoto vymanit. A já proto říkám, že v dnešní době je nejlepší víra ta, že nevěříte nikomu, máte svůj Code 45 a hrnete to jenom ve jménu Krista s tím spojovacím článkem, jenž je opravdová láska, opravdová svoboda, hrnete to pro své vlastní mistrovství. A nesmíte vypadnout jak ze světských
mantinelů, tak z duchovních mantinelů. A musíte tam mít rovnováhu. A to je velmi těžké, ale za to je to nádherně dobrodružné. To určitě. Čili když vezmu, tak vlastně ti velcí avataři, jako byl Buddha, Ježíš, sem přicházeli, aby nám v tom pomohli. No, mistr Ježíš byl mistr. Zaprvé jeho nikdo nemohl uhodit do tváře a nikdy nevisel na kříži. To si vymyslela církev, jo? To si vymysleli Františkové tohleto. Mistr Ježíš byl mistr, který přednášel ani ne v chrámech, a vždycky na kamenné menze a vždycky nahoře. Teda stál a povídal lidem. Poslední jeho přednáška byla nádherná, tam ukázal i to, jak má člověk pracovat s energií, že vyzářil. Že? Pak bylo nad tím místem, kde přednášel, asi 3 dny světlo. To se všechno v podstatě sabotovalo. Vyzdvihla se ta trizna, která je předkládána lidem jako skutečnost. Je to falešné, že jo? Protože to okopírovali od Římanů, které věšeli na kříže zločince. Ale to s mistrem Ježíšem nemá nikdy nic společného. To byl mistr. A stejně tak Buddha, mistr a avatar absolutní lásky. Stejně tak mistr Buddha, ten, když zjistil, že meditace a kontemplace vedou kamsi, tak se vrátil na svůj zámek a tam učil lidi hospodařit, žít v harmonii rodiny, obdělávat zemi a učil je v podstatě žít v té harmonické pospolité společnosti. Byl to těžký úkol, protože všichni měli, jak se říká, v zadku antikrista. Ale to dnes nemusí lidi. Jestli bych tady mohl odbočit trošku a doporučit našim divákům knížku od Mika Valtariho, psáno s jednoduchým V, která se jmenuje Jeho království. Je to dvoudílná knížka, myslím, první díl se jmenuje Říman Minutus. A opravdu Mika Valtari byl napojený a on tu pasáž, kde Ježíš pracuje s tou energií, popisuje úžasně, že když to čtete, tak jste tam přítomni a vnímáte to a vidíte to. Takže doporučuji. No, protože mistr Ježíš a mistr Buddha vlastně se narodili už bez té božské matrice, že jo. Oni se narodili bez mysli, že jo. Oni byli totální avataři a my dnes, když se narodíme, tak nám je mysl implantovaná už zásahem přímo při porodu. Proto děti brečí, když se rodí. Jinak by se smáli, by vykoukli a bylo by nádherný úsměv a všechno. Ale oni brečí, protože okamžitě, jak vykouknou, tak se jim jde přes pindu čakra, to je ta čakra za krkem, tak se jim tam vrazí kundalini šakty, čili mysl antikrista. Či ten trojúhelníček. Ano, ten trojúhelníček vzadu. To je prvotní výživa každého. A tím je napojený. To jste viděli v Matrixu, jak tam v tom filmu prvním dílu, jo? Jak se tam napichovali ty lidi. To je přesně místo, kam tato degenerovaná bytost lidem vkládá svoji mysl v podobě kundalini šakty a ta generuje strach, což je znehybňující síla. A proto a tato síla vytváří mysl, která těká. To je nehybná síla, jenže v člověku vytváří těkavost a z té těkavosti vy vystřelujete z energetického těla vlastně všechno, co je její, a to, co je vaše, ovšem mlčí. To se schová do srdce jako zbytková zdrojová amrita ambrozia, která vám dává 80 let šanci, abyste se probudili, procítili, probudili duši a procítili své tělo, čili ducha. Byl jsem svědkem meditace, právě velmi zajímavé, kde ten, který vedl tuto meditaci, nám řekl po určité fázi uvolnění a prodýkání, abychom vstoupili tady tím trojúhelníkem. Ano. A tam se děly takové věci vlastně a výsledkem bylo, že jsme mohli uvidět své totemové zvíře, což vlastně je to naše nižší já, že jo. Takže to souhlasí. To souhlasí, ale totemové zvíře je sice hezké zvíře, ale k osvobození vás nedovede. K osvobození dovede, když člověk rozbije svoji božskou matrici, přestane vnímat Boha jako Boha a skutečně se skrze zdrojovou sílu, kterou si konkretizuje, začne uvědomovat svoji celistvost a jedinečnost, protože to je
úplně nový druh vnímání sama sebe, to se najednou dostanete do stavu, kdy jste jedinečně celiství, čili mimo, bych řekl, kvantový svět, kvantové univerzum, které pracuje v čase, v linearitě času. Protože to je svěrací kazajka. Kvantový univerzum je svěrací kazajka antikrista. Já když slyším někoho o kvantový, mluvit o kvantový věci, jako kvantová homeopatie Hrušovský, jo, tak mě teda bere něco. Jo. To takhle nejde. Jo, a to já jsem si uvědomil, jo, všichni děláme chyby. Já mám veliký jako soucit s těmi to jedinci, kteří mluví o kvantech. Protože jsem to dělal taky. Ono je to na jednu stranu vynikající. Ono vám to dá poznat protivníka. A když ho poznáte, musíte kvantový systém zahodit a najednou tady přichází něco jiného, což je kvintesenciální systém s jeho metodou kvintenzace, čili otevření abstraktního duchovního jádra, jeho konkrétní vylití do energetického i fyzického systému. Když do energetického systému vylijete konkrétní duchovní jádro, jste spojení s energetickým dvojníkem v jeho vědomí. Když ho vylijete z abstraktního duchovního jádra do fyzického těla, jste spojení s tělem energetického dvojníka. A to vám pomůže v tomto ta kvintenzace. Kvintesenciální intenzifikace ducha, ale ducha Krista, čili skutečného světla. To dostává na prdel, pardon, já se omlouvám všem dáma, dostává antikrist pořádně za uši, protože je stejně degenerát, že jo, tak tady nemá co dělat a tímto způsobem ho můžete vyhnat ze svého těla. A zároveň se spojíte s energetickým dvojníkem. Jo. A to je řešení nejenom osobní otázky, to je řešení všech otázek náboženských, filozofických, sociálních, protože jste na jiném zdroji energie. Jste jedinečný, celiství a nezávislý, ale máte v sobě ušlechtilé hodnoty. Smysl pro harmonii, smysl pro krásu, smysl pro radost, smysl pro čest, smysl pro objektivní spravedlnost, smysl pro ušlechtilost. A jinak to nejde, než touto transfigurací sebe. A když transfigurujete nově sebe, změní se i svět. My máme začátek nové epochy dneska, majstro. Ano. Díky kumaru, jak jste vy navrhl. A nejste vy kumara. Že by? Já vás prezírám, majstro, že jste kumar. Už je to venku. Tak, tak je to tady. Ale už je to tady, máme zenové hole v ruce. Tak. Já mám Code 45, pozor, já to vyměňu, to je lepší. Jako kumarovi mě to nevadí teda. Ne, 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 no, naopak. Naopak. Vy máte druhý taky, ne? Já mám vyšší kalibr. Já čekám, když objevím ženu, která bude mít Code 54. Bude něco, to bude výměna, to bude nádherná výměna. Ale já jsem do teďka myslel, že... bojovnici nepotkal ještě. Já jsem do teďka myslel, že čekáte na ženu, která bude mít The Code 45, ale budíš, no. To já radši ten Code, místo The Code. Dobře. Zkusme přestat žertovat. No to byla pravda, ale pozdrav, to byla pravda. Doufám, že mě slyšela, má Venus. A to, no. chci říct všem divákům. Prosím vás, první věc, podle kterého poznáte, že jste na dobré cestě, že máte dobrého učitele, že ten člověk, který vám vykládá nějaké duchovní věci, tak je, že ten člověk má laskavý úsměv. Prosím vás, to nejde napodobit, to nejde nasimulovat. Pokud to ten člověk má, je to dobré, když to nemá, kabát, klobouk a pryč. To je jednoduché poznávací hledisko. Laskavý úsměv, humor. Prosím vás, to, že pořádám někdo sugeroval to utrpení a mučení a nevím co všechno, je nesmysl. Ty bytosti nahoře se rádi smějí, mají rádi humor, veselí. Takže když někdo říká, buďte smutný, trpte, tak to není člověk těch zhora. To je člověk úplně z jiné strany. Ano, protože laskavým úsměvem, on vlastně jde přes oči, že jo? Ano, to je přes oči. Tam se na vás směje duše. A to je hezké. A podle toho poznáte dobrého člověka, protože on má laskavý úsměv, vyskruje v oku, protože on má duši. A ta duše, to je nádherná vlastnost. A dneska v podstatě
U nás i ten duchovní vývoj je, bych řekl, na hraně zlomu, protože dnes se tady svádí souboj o duši skrze ducha. A uvědomujeme si proč. Protože dneska mluví lidi o duchu a přitom nezrušili božskou matrici a nevyměnili energii kundalini šakty za zdrojovou esenciální amritu ambrozii. Takže oni vlastně, když zdou z duševních poloh a z duševních, bych řekl, seminářů, přeskočí na duchovní a toto nezrušili, tak oni vlastně začnou po té úžasné duševní práci najednou opět pěstovat antikrista a ten jim zpětně tu duši srazí. To je velmi nebezpečné a toto nebezpečí číhá na duchovně a duševně pracující jedince, hledající a pátrající dnes, zvlášť v České republice, protože tady máme asi tak 2 nebo 3 miliony duševně a duchovně hledajících. Tento běh po hraně, pro ostří břitvy, kde je potřeba si toto uvědomit. Jestliže budete mluvit o duchu a nemáte zrušenou kundalini šakty a nahrazenou amritou ambrozii, čili vylitím energii ducha, když roztříštíte božskou matrici, tak v podstatě mluvíte o implantovaném duchu, čili o duchu antikrista a ten vám ty úžasné výsledky práce najednou zničí. Takže najednou lidem, kterým fungovala energie, nebude fungovat. Lidé, kteří byli na velmi vysoké humánní úrovni, začnou dělat nehumánní kroky. Milovali zvířata, najednou ty zvířata je nebudou chtít. Měli rádi přírodu, ty kytičky neporostou. No proč? Protože oni v podstatě se chytili do tenat a temných stránek samotného ducha, toho implantovaného ducha antikrista. A to je potřeba si uvědomit. To je poselství kumarů pro dnešní dobu, pro duchovně i duševně statečné jedince, kteří vlastně budují svoje tělo skrze navyšování a rozšiřování svého vědomí. No, jenomže divák ví jednu věc, že přijde do knihkupectví, tam je spousta knížek v tom oddělení pro duchovní literaturu a může si tamto nastudovat, ale tuhle tu pravdu tam nenajde. Pokud studuje duši a nepřekročí do vibrací ducha, tak je v pořádku. Jak mě překročí do vibrací ducha, tak už je to, se musí zeptat, a či je to duch, který tady mluví. Z jakého roviny ducha je psána tato kniha? Z roviny kundaliny anebo z roviny amrity ambrozie, která není okleštěna božskou matricí? Jakmile se tam začne mluvit o Bohu a o tom, že byly nějaký kříže a o kontemplaci a meditaci, tak je to v háji, tam už to zavání antikristem. Už to zavání destrukcí duše. A nejenom destrukcí duše, ale destrukcí fyzického těla. Proto ten rok 13 u těch duchovně hledajících je tak závažný, protože kdo toto nepochopí, tak i ty duševně hledající lidé nejenom začnou mít fyzické potíže. Přitom mají čistou jakoby duši, no protože ten duch se jim obrací a jde rovnou na fyzické tělo. To jsou těžké útoky. Jo? A to mají v dobré víře duševně hledající lidé vlastně před sebou tento trik antikrista. Pozor na něj. Či dalo by se říct, že takovou nejlepším způsobem, jak začít vlastně, je sebereflexe? Nejlepším sebereflexe, ano, v jistém smyslu, protože pravda nás osvobodí. A pravda je skutečně spojovacím článkem k něčemu, čemu říkáme záměr. Záměr je v podstatě touha našeho abstraktního jádra dopátrat se k němu samému. Ale záměr musíte transformovat ve vůli. A to nejde, protože u většiny lidí není ten spojovací článek. A spojovací článek na záměr je opravdová láska. Spojovací článek na vůli je opravdová svoboda. Takže když čtete různé druhy knih, chodíte na různé semináře, když tam jdete s otevřeným srdcem, s tou opravdovou láskou, s touhou po opravdové lásce, s touhou po opravdové svobodě, tak si buďte jistí, že ve vás probleskuje zdrojová esenciální amrita ambrozia a tu energii kundalini šakty přibrzdí. Pokud ještě
aktivizujete, intenzifikujete takzvanou kvintesenciální intenzifikaci zdravou amritu ambrozy, no to je určitá technika, tak kundalini šakty začnete z těla vyhánět. Takže se vy osobně zbavíte cizorodé mysli, čili karmy, a začne ve vás žít skutečná síla. Ale teď jsem otevřel úplně nové pole pro ty, kdo myslí svůj život vážně a kdo chtějí ke svému vlastnímu mistrovství, kdo chtějí dosáhnout dokonalosti a nesmrtelnosti. A toto pole je potřeba nasytit, zaplnit. Jo. To je poselství kumarů pro lid a národ zemí koruny české, moravské a slezské, možná i slovenské. No to určitě. Možná i argentinské, brazilské. Já teď fandím Itálii. Máme Františka Dobrotu, ne? Vysázel to poli. Tak jo. No, čili kdybych to takhle trošku zhrnul, tak opravdu ty pohádky měly pravdu. Vlastně největší síla v univerzu je láska. Opravdová. Opravdová láska. Lidi mají falešnou. S čistým srdíčkem. Čili ze zdrojové amrity ambrozy. Ne z kundalini šakty, to je většinou ta všímající si těla, všímající si zjevu a tak, to tam musí být. A řekl bych, že... Ale propojený se srdcem. Toto by byl takový dobrý návod teď pro nejbližší dny a týdny, pro naše posluchače nebo diváky, tohleto v sobě objevit. A my se určitě zase brzy sejdeme, budeme pokračovat v této diskusi. A znovu připomínám, že by bylo velmi dobré, kdybyste na ty věci, které vám třeba úplně nepřišly srozumitelné, jasné, pište maily, já je dám panu doktorovi a on v tom příštím naší relaci, v příští naší diskusi se to bude snažit víc objasnit, aby ta vaše cesta byla snazší a pochopitelnější. A základní krok je k tomu rozbít božskou matrici. Dobře. Protože oklešťuje vaše abstraktní duchovní jádro, čili tu část trojjediného srdce, které je fyzické, energetické a abstraktního duchovního jádra. To je jedno srdce, to je trojjediné srdce, to je trojplamen. To je trojplamen velkých mistrů Venuše, kumarů. A v tom je prostě ta pravda, svoboda, láska. A to je, když vykročíte v roce 2013, tak vykročíte ze života do bytí, k radosti, štěstí a k dvojjedinosti života se svým dvojplamenem. Nebo dvojplamenici. Maestro, ta nám tu chyběla. Nebo dekolt. Ta nám tu chyběla. Takže já děkuji za krásná slova na závěr. Děkuji za jeho přítomnost mistrovu a těším se zase někdy na shledanou. A já děkuji vám, majstro, protože z vás jde úžasný klid a mír, protože jste napojený na ducha v Kristu. Děkuji.